Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zed s dalším dílem, s dalším videem ze hry Rampage Knights. My si tady, podíváme v téhle vesnici. A můžeme změnit, hele, máme Barbariana. Můžeme si vybrat, jo. Wow, the fuck? Co to je, ty bláho, to je masakr. Je strašně pomalý, ale no, uvidíme. Tak, co chce ten alchymista? Alchymista Tim. Nejsilnější muž. Tady jsou nějaký challenge. To vypadá jako možná jako nějaký jako achievement. To jsou jako achievementy, jasně. Jsou achievementy, v podstatě za to dostáváme odměny, tady si můžeme vybrat nějaký. Hele, Santu máme. Tady si můžeme vybrat zase vzhled nějaký, tak si vybereme. Ale toho no to zase tolik není, jako. Ramirez, Troll, Handsome Hero, Leprechaun, hele, Santu vybereme. Zmasakrovali ho. A jo, to je Lady Warrior, ne, možná někdy jindy. A vybereme si, co si vybereme? Hele, Santovi dáme tohle. Šamanská maska. Ježišmarja. A to je obtížnost, dobře, hele, jdeme na to, zase to zkusíme. Oh, zlaťáky, spousta zlaťáků. Nesmím zapomínat na tohle, to tak je. Au! Ježíš, já jsem... tady ne! Dobře! Tady jsme v rohu, tak bychom je tady mohli domlátit. Výborně. Ale nevím, tohle co nebude můj zrovna šálek asi hrdiny. Protože tenhle Warrior, on je pomalej a ono to chce... Ježišmarja! Pryč, dolů. Sakra. Ten shift je docela blbej, protože mě to spouští Windowsácký. Au, pryč. Ne, rychle pryč. Ale musíme domlátit, nemůžeme umřít teďka. No, výborně, super. Ty bláho, ale nemáme žádný léčivý potion. Počkej. Ne! Mně se ty klávesy A a S lehce pletou, jestli jste si nevšimli. Ježíši Maria, tak šupuda. Co? Nějaký? Jo, máme to, máme nějaký achievementy, super. To je nějaká maska. To jsou parohy nějaký. Super, máme kouzlo. Co to je? Ice Potion, to je dobrý. Decoy, to je návnada. No, to je skvělý, ale máme 3 HPčka, to znamená, někdo nás zraní. Scroll of Duping, co je Duping, sakra, nevím. Nevím, co je Duping. Problém je, že nás někdo zraní a je po nás. Tohle můžeme zničit? Nemůžeme to zničit. Musím si zjít šutr. Ne!
to jsem nechtěl. Jo, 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 klávesy se trošku pletou. Já jsem to chtěl natrénovat. Jo, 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 zavře, zavře. Tak, hele, máme health potion, super. 23, bláho, jsme zvládli. Ale opravdu to bude chtít nějakou... chleba. Bude to chtít nějakou postavu, nějakého hrdinu, který je trošku... rychlejší, protože... Au, ne! Zemři! Tak, toho nemůžeme? Můžeme, no proto, můžeme, 5 zlaťáků. Tak, ty houby, dají se sníst? Nedají se sníst, co? Je škoda, už nemůžu sníst houby, a je. To je okraj, aha. A. Tak to jo. Zemře! Au. Ty bláho. Hele, vezmeme si ty šutry, protože ty šutry docela pomohly. Jsem to na ně naházel hezky. Dobrý, ale chtělo by to jako zase trošku zdraví, no, nějaký. Tady není co dělat. Chtělo by to zase nějaký potion. To jsme dokončili Enchanted Forest. Dobrý, tak jdeme dál. Schválně, jestli si dostaneme tentokrát. Hele, jo, máme, super. Fuck. To je dobrý. Chtěl by to ale nějakou zbraň už. Možná nějakou lepší, protože tohle to... Jo? Ježišmarja, už jsem myslel, že... Už jsem myslel, že tam padám. Je super. Hele, pojď, kámo. Wow. Ale víte, co je úplně nejlepší? Že já vůbec nemám nejmenší tušení, jak se většina z těch věcí, co dělám, dělá. Takže to dost často jenom náhoda. Hele, tohle si všechno vezmeme. Diamant. Meč. Absurd fanta. No, ten je rychlej docela. A co tenhle ten? Boots of Acrobat. Wow. Cože? To je zase nějaký achievement. Ty bláho, tady na mě lítají samý věci, ani nevím, co všechno to je. Wow, Gladius. Ten má ještě větší damage, ale. Ten má ještě větší damage. Že jo, to má 9, 8, tam to má 13. Ty bláho. Jdeme dál. Truhla. Žádný nepřítel, hele, S-Potion nechci. Ne. Máme jsme to dali všechno. Ne, a cože? O. Ne. Kolik mě to zraňuje za 10? Musíme opatrně. No,
To bude na dlouho. To se nechtěl. Jo, super, paráda, super, super. Hele, můžeme použít náš health potion, protože máme tady jinou. Super. Ne! Ačkem se zvedají věci. Ačkem se zvedají, ty blbče. Proč? Ach jo. Jo, tak sochu zničit můžu, ale tady stojan na svíčky nemůžu zničit. No to je super. Co to je? Je to Ace Potion? Ace Potion, jasně. Ty bláho, to jsem si vyplejtval. Ježiš, tam je ten! Dělej! Ať zemře! Zemře! Wow! Ale nám to začíná nějak jít? Já si myslím, že nám to začíná nějak jít. A máme tady, super, takže to hnedka použijeme, protože potřebuji doplnit. No a dá se tady něco zničit? Nedá, tady nic nenazbírám. Hele, můžu jít sem? Já nemám šutry, tady mám šutry. Zemřete! Tak. Zemře! To jsou mrtví všichni už. Aha, super. Tady tenhle hejhula tady zbývá. Ježišmarja. Au, ten je nějaký. Narazil do tý toho sloupu. Jale, dokopej ho, musíš ho dokopat. Tak, no na ně člověk musí takhle, člověk musí ukopat. Ale tady je ještě nějaká ta. No ale můžeme jít zpátky, ne? Můžeme jít sem? Co je tady? Oh shit. To je tohle to zase. Dělejte! Možná použiju to kouzlo. Co? Nevím, co se stalo. Něco se stalo. Já už jsem mrtvý, dobrý. Něco se stalo, nevím vůbec co. Něco jsem vyvolal? Asi jo. Lektvar, léčící lektvar, není nikdo léčící lektvar. Ach, co je to on z toho? Murky water, looks suspicious, to je super. Hele, tady není tady žádný shooter, co? Co je to on z toho? Firecracker, every 10 seconds, jump, your jump explodes immunity. Oh, imunní vůči explozím. Oh. Začne se z toho kouřit nějak? Nezačne z těch bol. Jo, začíná se z nich kouřit, hele, skočíme. Boom. To je super. Scottish Warpaint, skotská válečná barva. Damage je zdvojnásobená, ale život mám jenom na půlku, tak to nechci. Tak jdeme. No tady můžeme jít zase buď to Turima, anebo myslím, že Turima můžeme jít ještě, ne? Tady jsou nějaký šipky, ale to je asi jako pokračování, všichni se dole. To je pokračování a tady myslím, že bude jako zase nějaký. Jo, tady je hospoda. Tady jsou duchové, ale. Aha, to bylo všechno. No, radši půjdeme pryč, teda duch. Ten výbuch ale nic nedělá. Tady je.
Ježišmarja, tak to bude, to je docela špatný tohle, to je špatný, to je špatný. A wow, ono jim to něco dělá teda jako ve výsledku. Běžte tam, běžte tam, běžte tam. Ne, no mana, já nemám manu, ne, jau. Ne, ne, rychle pryč. Ne, sakra. Ne, konec, game over. Hele, ale dneska teďka jsme se dostali už trošku dál. Tak to je paráda. Tak jo, ale to bude stačit, bude to prodlužovat, ukončíme to hezky zase v dalším dobrodružství, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali další video ze série Rampage Nights a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.